Toto i další videa mohla vzniknout jen díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Největší díky však patří samozřejmě mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singh, Kapsa Danovi, Tesně, Markovu Pixelovi, nebo Pixeli? Mockrát děkuju, ale děkuju i vám, kteří pouze sledujete a dáte like. No, nicméně, přejdeme k další věci, ale přitom zůstaneme tematičtí. My jsme před nějakou dobou s Birkem přemýšleli o tom, že bychom udělali takový jako návazný video právě na ty záhady internetu, ve kterým bychom probrali další nějaký věci, které jsme třeba nestihli říct kolem toho songu. To jsme udělali teď, ale taky jsme si řekli, že bychom mohli navázat, aby to nebylo pořád monotematický, jinýma záhadnýma songama, který jsou do určitý míry třeba už i děsivý. Přesně, první je Gloomy Sunday. A... ne, ale jako klidně můžeme, samozřejmě, jako takhle v tomhle tom proč ne. Samozřejmě Gloomy Sunday, neboli Chmurná neděle, je asi jedna z těch nejznámějších. Ono je to jako celý zajímavý, je jako velice zjednodušeně, je to vlastně skladba od maďarského skladatele, pokud se nepletu. Je dohledatelná na internetu, na YouTube, a údajně, když si ji poslechnete, tak existuje šance, že se zabijete. To je velice zjednodušené. Ono to vychází z toho, že právě v té době, když ta skladba vyšla, tak mělo dojít k několika sebevraždám s tím, že u těch lidí našli buď tu desku, ať už jako někde položenou, nebo velmi často hrající. Pletu se? Nepleteš. A když si to ještě přečteš s knihou Utrpení mladého Verga, pak to je prostě... K tomu jsem se chtěl právě dostat později, ale nechtěl jsem to jakoby proplítat. Pardon, zapomeňte to. Ta skladba se stala hitem v té době. Jo, fakt se jako dobře prodávala, hodně se hrála a tak. Jenže přišla tady tahleta, jak to říct, nešťastná souhra. No a ten autor to dost těžce nesl a pokud se nepletu, tak on spáchal sebevraždu. Zjistím. Já mám pocit, že jsem tenkrát dohledal i nějaký vyloženě článek v novinách nebo něco takového. A to je právě to, co z toho songu dělá tak děsivou věc, jo, že vemte si, že něco vytvoříte, stane se z toho jako fakt úspěšný dílo ve své době, ale potom vás začnou obvinovat z toho, že to vaše dílo může za smrt někoho dalšího a vy si to třeba začnete myslet taky. Takhle, on... Je to zvláštní, ta písnička vznikla v roce 1933. Mhm. Což je rok, kdy Hitler šel k moci. Dobře, demonetizovaný video, výborný. Což je rok, kdy ten pán s knírkem přišel k moci. Dobrý, to lepší. Takhle, ta písnička vznikla v roce 1933, ale on spáchal sebevraždu až v roce 1968. Mhm. Skokem z okna. Jenže on to přežil a pak se v nemocnici oběsil na tom. Na nějakým provázku. A až noviny jakoby napsali, že to je nejspíš s tím, že to... Takže to nevíme jistě. Nevíme to jistě. Nebyl nalezený nějaký dopis. Nevím. Ale to s těma vraždama, je to dohledatelný? S těma sebevraždama, je to dohledatelný? Protože já nevím, do jaký míry. Je to jenom nafouknutí nějaký události. Jo? Protože Tomáš, jak se říkalo, že v Japonsku, myslím, mělo docházet... Je to městská legenda. Ale, s tou písní. No, že je to moderní pověst. A noviny uvádí, že ve 30. letech bylo spojeno okolo 19 sebevražd v Rakousku a ve Spojených státech, které byly spojeny s písní Chmurná neděle. Problémem je, že jakby spojit si smrt a tohle píseň je strašně složité. Mm-hmm. Lidi prostě nezohledňují ten fakt, při jakoby, když dáváš tyhle městskou legendu na velkou váhu, když ji bereš,
velkou váhu, tak nezohledňují fakt, že ta písnička vznikla v době, kdy nacistické Německo prostě rostlo a, tak a je začalo to... mít... To je jedna věc a tak je to doba, kdy ještě pořád fungovaly určitý následky hospodářské krize, že jo? Ano, v tu dobu byl i hladomor, chudoba a právě vzestup nacistického Německa, takže je možný, že si neexistuje prostě... žádný přímý příkaz. Takže důkaz. To je důkaz, pardon, no, už jsem trošku zmatený, ale neexistuje přímý spojení. Aha. Tak možná někdo prostě měl jenom depresi z toho, do jakého stavu se dostal a protože ten song se hodně prodával, tak tu desku třeba měli doma, líbilo se mu to, tak si to pustil na rozloučenou, že jo? Ano, ta písnička je jako smutná, nebo respektive není... Není to náhodou o tom, že on nějak zpívá o tom, že mu umřela ta jeho láska, nebo něco takového, mám pocit? Tak, počkej, zjistíme. Neděle je chmurná, hodiny jsou slumberless, nevím, co znamená. Hustý. No, hodiny jsou hustý. Nejbližší jsou mi stíny a žiju s nespočtem malých bílých květin, které tě neprobudí. No, takže je asi, to tak. Asi jo, smutek tě vzal. Jo. Byly by počkej. Andělé nemyslí na to, že by tě někdy vrátili. No. Zlobili by se moc, kdybych se k tobě přidal? No, takže ono to možná tomu přidalo, že vlastně v té písni, v tom textu je takový náznak přemýšlení nad sebevraždou, že jo? Takže ano. To tomu asi úplně nepřidalo. Takže chápu, no. Ono... Rozumím, že když našli někoho, kdo se zabil a buď mu třeba ta písnička fakt hrála, nebo tu desku měl doma, tak bylo fakt jednoduchý tyhle ty dvě věci spojit, že jo? Písnička o sebevraždě z nešťastný lásky, mrtvý člověk, který se zabil, to dává smysl. Je to podobné? Ještě... No? Přesně, a ještě k tomu si nejspíš, je to teorie. Pustil video Fizzy Style. Z jeho styla, fakt jako, já si nedělám, já si ty krásu. Ne, ale víš co, jako, je to něco podobného, jako když právě v novější době... Jsem tě neslyšel. Že to je to něco podobného, jako když v novější době se něco stalo a pak se zjistilo, že ten člověk hrál Counter-Strike. Jo. Tak se to spojilo, protože násilná hra, násilný čin, to znamená, že to souvisí. A takže... to je stejný, jak říkám, hele... Marko, ty jsi umřel, ale ne. To je proto, že jsi stajla. Jsem neumřel. Je, že prostě, jako já vím, ale chápe, že o sebevraždu potřeba měl rád youtubery. Je to tím, že mu fyzistal vlastně vymil mozek, jo? Vlastně takhle si to můžeš ty okolnosti spojit s čímkoliv. Nebo dám příklad, OK, stal se někde třeba school shooting, A mohl za toho dům, tyjo, taková úplně přesně. Vymyšlená situace. Přesně, a mohl za to třeba nějaká počítačová hra a víš proč? Protože ten člověk měl hry na počítač, protože to byl klub, tak to třeba jo. Dál takové. Tohle fakt musím vyříznout, protože tohle asi pochopí. No nicméně, ne, ale tam dokonce bylo zajímavý, já jsem o tom nedávno slyšel. Školu bum bum. Samozřejmě mluvíme o takové té věci, co se stalo v Kolumbii. Ne úplně v Kolumbii, ale chápete, mrk mrk. Tak oni prej dokonce existovala taková městská legenda, že oni právě teda jako hráli toho Dooma a existovala legenda, že si v tom Doomu vytvořili mapu, ve který si nacvičovali tu školu, že tam měli mapu, kterou se stavili podle toho, jak jsou chodby v té škole a tak. Ale nikdy to nebylo jako dokázaný, že sice jako ano, že jeden z nich jako měl vytvářet ty mapy, ale že to nikdy jako nedokázali, no ale od toho pojďme dál. No ono je vůbec zajímavý tady toto spojování, právě ty jsi to vlastně nadhodil i tady, už o tom mluvili v chatu, utrpení mladého Vertra od, nebo mladého Vertra od GTho. Od GTho, ano, že jo, to je taková tenoučká knížečka, tamhle mi leží. Momentík, já si jenom dlouho. Vezmu sluchátka, vydrž, vydržím ti.
už jsou zapojený, můžeš mluvit. No, že vlastně utrpení mladého Wertera od Goetheho, taková tenoučká knížička, a ono se říká, že v té době měla stát za sebevraždou spousty mladých lidí. Ano. Nevím, do jaký míry je to opět nějaká městská legenda v uvozovkách, do jaký míry to bylo podobně spojený jako právě v případě té chmurné neděle. Ono v té době to asi taky nebylo úplně nejjednodušší a je možný, že jednoduše ta knížka byla tak oblíbená, že spousta z těch lidí ji mělo doma. Jo, jenže tam byl problém, že oni na to jakoby trošku sociologové nahlíželi tak, že ti lidé, co spáchali ty sebevraždy, tak jako sdíleli společný znakem. A to bylo to, že to byli muži, mladí v určitém věku. A co bylo důležité, oni měli na sobě to, co má ten Werther v té knižce. Já to jako chápu, no, že Kekel tady píše... A že užili stejný jako zbraně, no. Kekel tady vyloženě píše, že to byl styl, jako jasně, to se bohužel jako stává, tady tyhle ty hromadné věci. Je to jako každopádně zvláštní. Ale to samozřejmě zase neznamená, že za to mohla knížka. Oni mohli řešit nějaký svoje problémy a jenom no, si řekli, že prostě odejdou ve stylu. Takhle, to ono se tomu říká... copycat suicide, což je prostě jako, že napodobíš tu sebevraždu. A nebo se tomu taky říká Werther effect. Mm-hmm. A to je čistě tomu, kdy jako, OK, tam neřeší jako proč se zabil. To je jedno. Tam čistě ten efekt je založený na tom, že se s tou sebevraždou inspiroval. Já tomu inspiroval tím provedením. Já tomu rozumím, ale to přece nemusí znamenat, že tam není nějaký jakoby vnější důvod, který tě k tomu posune. No jistě. Víš se, jako asi se jen tak neprobudíš ráno, neřekneš si, tyjo, co kdybych napodobil tu sebevraždu? No právě, to se snažím říct. Jo, že kam já se to snažím dostat, je ta myšlenka, že vlastně za to nemůže ta knížka, že ten důvod mohl být jinde, ale že ta knížka se stala ne důvodem, ale prostředkem fakticky. Právě. Nebo čistě nějakou inspirací, no. Ne, tak vem si... Nebo takovým tím, jak jakoby tě to posune trošku, no, víš? No, jasně, jakože si řekneš... Ne, ale tak víš jako co, to... Že se rozhoduješ a najednou řekneš, ale tak on to taky udělal. Rozumíš tomu, jo, že... Ano. Jako třeba, když zase dám příklad, moderní filozof fyzista, jo, ten... Jako se rozhodneš, jestli si stáhneš headball 2 a prostě fyzi to taky udělá, tak si ho stáhne. Ne, já jsem chtěl říct něco jiného. Já jsem chtěl říct, vem si taková podobná věc, jo. Ono to spojování ono totiž to spojování dvou na první pohled nespojitelných věcí je až podivně častý. Ne, tak jako, že bys to stávalo každý rok, ale vem si třeba vražda Lennona a kdo chytá v žitě. Co znamená, kdo chytá v žitě? Kdo chytá v žitě je knížka. Uh-huh. Jo? A on ji měl číst předtím a několik lidí jako začalo věřit tomu, že přečtení té knížky ho donutilo zabít Johna Lennona. Ta knížka byla dlouho dokonce i zakázaná. Je pořád ještě zakázaná v Americe? Neví někdo? Vím, že byla strašně dlouho zakázaná. A... Nejenom, a teda to nejzajímavější, ale tam to asi bude spíš případ toho copycatu, toho kopírování. Měla se stát potom ještě jedna věc a to je pokus o atentát na Reagana, prezidenta Reagana. Taky spojený se čtením tady té knížky. Tady se o tom nezmiňujou, ale je to složitý, jo. Je to... A ty nejnovější případy jsou právě Doom a ten nechvalný případ, který se stal v Americe v 90. koncem. A další věci, že jo, obecně prostě stane se něco a oni hnedka... Víš co, oni si neřeknou. On měl násilnou povahu, tak hrál násilný hry. Oni řeknou. On hrál násilný hry, tak byl násilný. Ono to je strašně jakoby... Strašně líný jako zdůvodnění, jo. Hele, no je to jednoduchý. Ale už jenom to jako... že se to dřív svádělo na knížky, pak na televizi, dneska na hry, jako něco ukazuje, jako. Jak to, že to není furt ta stejná věc?